To by večer. Grafický designér se během svého profesního života setkává s množstvím rozličných zakázek i klientů. V našem studiu se podílíme na mnoha zakázkách z kulturní i komerční oblasti. Mohl bych svých 400 vteřin využít k tomu, abych vám představil ukázky těchto prací a pokusil se být co nejvíc zábavný. Za zábavného nebývám považován a tak se o to nebudu snažit. Naše práce ale skutečně často zábavná bývá. Setkáváme se při ní se zábavnými a zajímavými lidmi. A každou naší práci máme nakonec opravdu rádi. Jsou to naše děti. Je přirozené mít rád svoje děti. Dnes bych vám proto rád představil projekt, který je pro nás naprosto výjimečný a důležitý. Ne všem dětem se daří tak, jak by si zasloužili. Mnoho dětí je týráno, zneužíváno a zanedbáváno. Nedokážeme si představit, kolik různých forem týrání dětí existuje, ani jak velké množství dětí je jim denně vystavováno. Dětské krizové centrum v Praze je organizací, která se již 15 let snaží takové děti chránit a pomáhat jim. Zabývá se detekcí, diagnostikou, terapií a prevencí syndromu KEN. Pojem syndromu KEN zahrnuje jakékoliv nenávodné aktivity vůči dítěti, které vedou k poškození jeho psychického či tělesného zdraví. Zjednodušeně řečeno, zahrnuje celou problematiku v oblasti sexuálního zneužívání, fyzického i psychického týrání a podobně. Od roku 2002 jsme vedle loga a základních tiskovin pro dětské krizové centrum připravili desítky aplikací. Například výroční zprávy, které jsou nezbytným sumářem činnosti centra a jedním z hlavních zdrojů získávání potenciálních sponzorů. Výroční zprávy DKC jsou skutečně neveselým čtením. Pro jejich ilustrování jsme zvolili poměrně drsnou vizualitu se zvýrazněním neúprostných dat a grafů. Využili jsme motivů postupně odkládaných částí dětského oblečení nebo snímání siluety detailů dětského těla, potom znásilňovaných hraček a podobně. Při znalosti sum, které jsou sponzoři ochotní brnout například do sportu, je s podivem, jak málo sponzorů najde DKC. Přestože jeho finanční nároky jsou o několik řádů menší, než ku příkladu rozpočet každoročního pobíhání tisícovek amatérských maratonců centrem Prahy. Celé jinými aplikacemi jsou potom výstupy, které se snaží oslovovat přímo ohrožené děti. Pro komunikaci s nimi jsme vytvořili maskota, který i beze slov naznačuje vše. Zde je také možno uvést, že z důvodu zhlednění všech tiskových materiálů a výstupů jsme všechny základní tisky pro ně zvolili pouze dvoubarevnou kombinaci oranžové a černé. DKC vedle ambulantní péče poskytuje také distanční pomoc. K tomu slouží non-stop telefonická linka důvěry a od roku 2000 také internetová linka důvěry. Pokud centrum dostane prostor od mediálních partnerů, zveřejňuje inzerci s kontakty na tyto linky. Na větší děti potom působí cílené plakátové kampaně, vylepované na základních a středních školách. Měli by dětem pomoci překonat stud anebo strach, svěřit se se svými problémy. Často při této práci stojíme před otázkou, jakým způsobem lze předávat tak hrozné informace. Jak lze například zobrazit, že až každá čtvrtá dívka a až každý šestý chlapec se ve svém životě setkali s některou z forem sexuálního zneužívání. V této kampani jsme seřadili čísla od 1 do 10 jako řadu dětí a 4 a 6 extrémně zdeformovali. Říkáme tomu trochu naturalisticky znásilněná typografie. Jako upozornění na problematiku a zároveň prosbu o dárcovskou SMS jsme vytvořili satelitovou kampaň využívající pokleslou estetiku pouličních inzerátů, pomocí níž jsou většinou hledána zaběhnutá zvířátka. Motivem byla fotografie zvětšeného inzerátu s nastříhanými proužky papíru k otržení telefonního kontaktu. Na skla vitrín jsme pak nalepili inzeráty ve skutečné velikosti. Další aktivitou centra směřující k prevenci a oslovující zejména odbornou veřejnost je každoroční festival filmů s problematikou ohrožených dětí. Vzpomínám si na fabku odbytu zavěšenou na krku, se kterou jsem pobíhal po sídlišti. Zde je motivem klíč od domova, který nelze odemknout, anebo od domova, který nechce být odemykán. Je smutnou skutečností, že pachateli těch nejhorších případů sexuálního zneužívání dětí jsou ze 70% osoby příbuzné, tedy rodinní příslušníci. Stejně tak je hrozná informace, že těmito ataky jsou postihovány děti všech věkových kategorií, kojence a batolata nevýjímaje. Některé kampaně proto míří na tzv. Běžnou dospělou populaci. Snaží se upozornit na problematiku zneužívaných a týraných dětí a přimět je k tomu, aby nebyly neteční vůči okolí a svojí zvýšenou pozorností ohroženým dětem dokázali případně pomoci.
Jednou z málo příležitostí, kde se mohou lidé z DKC setkat s dětmi, kterým nikdo neubližuje, jeden pro děti z rodiči, darujte sebe. Letos se konal po páté v Praze na Letné a na něm partneři a sponzoři DKC připravují zábavné disciplíny, soutěže o ceny a probíhají zde koncerty a divadelní představení. A zároveň zde bývá nenásilnou formou představována činnost a problematika DKC. Za nápad a způsob pořádání těchto akcí získali jich organizátoři v roce 2003 cenu EFI. A navíc mívají tyto akce velmi slušný mediální ohlas, což je jeden z neskrývaných důvodů pro jejich pořádání. Pokud se týká celkové efektivity grafických výstupů, uvádím zde pro příklad graf srovnávající hodnoty nárůstu nových klientů, nárůstu počtu konzultací a počtu kontaktů na lince důvěry od roku 2002, tedy před započetím naší spolupráce s DKC, do roku 2006, což je zatím poslední rok se známými čísly. K vyšším nárůstům došlo pokaždé poté, co byla nasazena rozsáhlá kampaň. Zatímco my, jako designerská obec, často řešíme spekulativní nebo pseudoestetické problémy, DKC vykonávají jeho psychologové a sociální pracovníci namáhavou práci za stížených podmínek, za méně než nedostatečné finanční pracovní a stranou jakéhokoliv společenského uznání. Osobně tyto lidi nesmírně obdivuji a těšíme, že jim můžeme v jejich práci pomáhat. Snad jsme alespoň částečně přesvědčili o tom, že grafický design nemusí být vždy otažitou artistní disciplinou a že je schopen zprostředkovávat informace a sdělení, které mají smysl. Omlouvám se vám za veselé téma a přeji pěkný večer.